Uklidněte se, Bernardo. Co je to za nesmysl? Dejte mi ty dokumenty. Řekl jsem vám, že nic takového nemám. Ty dokumenty! Ale k čemu by mi byly ty dokumenty? Přemýšlejte, Bernard. Protože Izabela i já víme, že jste paní Gererovou podvedl. To jsou řeči, jen hloupé, hloupé řeči. Podívejte, Bernardo, dejte mi ty dokumenty, a potom si můžeme... Vím dobře, jak ti je. Izabelo, miluji tě. Chtěla bych se s tebou oženit. Od první chvíle, kdy jsem tě spatřil v Los Angeles, jsem věděl, že bez tebe už nemohu žít. Uvědomil jsem si to v letadle i v Buenos Aires. Zbláznil jsem se. Nepřeháníš tak trochu? Vůbec ne. To jsem si taky říkal, že je to krátká doba na to, abych se zamiloval, ale cit je silnější. Mnohem silnější než rozum. A tak teď mohu prohlásit, Izabelo, jsem si jistý, že tě miluji. Co mi odpovíš? Na co? Jak na co? Přece jsem tě právě požádal o ruku, Izabelo. Fernando, to myslíš vážně? Tak vážně, jako když někoho poprvé žádáme o ruku. Tak. Co? Já nemůžu. Jak to nemůžeš? Máš snad snoubence? Manžela? Co se děje? Ne, nemám snoubence, ani nejsem vdaná. Ale pochop, že teď prožívám hrozné chvíle. Já vím, Izabelo. Právě proto ti chci pomoci. Když budeme spolu, budeme tu situaci přece zvládat mnohem lépe. Izabelo. Já vím, jak se cítíš. Také jsem to prožil. Rodiče mi zahynuli při nehodě. A já myslel, že se mi najednou zhroutil celý svět. Zůstal jsem sám. Byl jsem... Tenkrát mladý, byl jsem velmi bohatý a neměl jsem žádné starosti. Ale oni mi moc chyběli. Víš, vychovával mě sice velmi přísný otec, ale zároveň něžná matka a najednou tu nebyl ani jeden z nich, Izabelo. Neříkej mi to. Ale ty máš mě. A ve tvých žilách koluje krev rodiny Guerrero. Guerrero, Izabelo. A na to stále myslí, ano. Ano.
Izabelo, tak mi odpověz. Odpověz mi. Chtěla bys jsi mě vzít. Fernando, prosím tě. Dej mi aspoň trochu času. Stalo se přece tolik věcí. Já vím. A dám ti čas, Izabelo. Všechen čas, který mám. Ale prosím tě, nenech mě čekat moc dlouho. Dneska nevypadáš moc dobře. Jo, jako feťák na cestě k záchraně. Náš pán budiš pochválen. Poslouchejte mě, bratři. Zde se vydává hříšník na cestu spasení. Aleluja, bratři, aleluja, bratři. Fernando Salinas chce, abychom se vzali. Neomdli, prosím tě. A kdy? Ještě jsem neřekla ano a ty už se ptáš, kdy? Ale Izabelo, pro všechno na světě. Nechci na to ani pomyslet, že bys ho snad odmítla. Bernardo, všechno má svůj čas. Nezůstalo ti vůbec nic. Za chvíli nebudeš mít čím platit tenhle dům. Z čeho vlastně budeš žít, má milá? Tolik věcí si celé ty dlouhé roky předvídala. Ale nenapadlo tě, že jednou budu takhle na dně. Ta stará mě totiž podvedla. Nedovolím ti tak mluvit. Musel to být nějaký podvod, který stále nechápu. Nevěřím tomu, že se celé to bohatství rozplynulo tak hrozně snadno. Každé bohatství se ztratí. Izabelo, myslí na to, že bys mohla žít mnohem lépe než předtím. Mnohem lépe, než by si zbyla pomyslela. Chci ještě kávu. Dobře. Půjdu ji udělat. Potřebuji od vás všechny údaje, protože pro naši kliniku... Juan. Promiňte, doktor. Ano. Dávej pozor, co říká pan doktor. Poslouchej. Tím se vůbec nevzrušujte, paní. Potřebujeme všechny možné údaje do nemocenské kartotéky. A tak potřebujeme vědět všechny údaje o ostatních členech rodiny, abychom je mohli zapojit do léčení, víte? Já nemám rodinu. Otce, matku, nikoho? Ne, otec nás opustil a matka se pak utrápila. Nemáte ani sourozence, sestru nebo bratra? To ano, mám bratra. Sedí. To jsi mi neřekl. No jo, nikdy jsme se nebavili o naší rodině. Doufám. Dobře, tak někoho ale budeme potřebovat. Třeba nějakého vašeho přítele. Někoho, koho byste rád začlenil do skupiny, i když nepatří do vaší rodiny. Je to velice důležité. Ne, doktore. Jestli někomu ze svých přátel zavolám, tak mě zabijou. Dobře, a teď, paní, kdybyste byla tak laskavá, chtěl bych vás poprosit, nechte nás s Juanchem o samotě. Samozřejmě, a kde mám počkat? Ne, nerozuměla jste mi, nemusíte čekat. Jak? Dobře. Tak, nashledanou. Nashledanou. Čau, Juancho. Promiňte, doktore, kdy ho mám navštívit? Třeba moje sekretářka vám řekne všechno, co budete potřebovat. Návštěvní hodiny, všechno, co je zapotřebí. Děkuji vám mnohokrát. Vůbec není zač. Ahoj, Juancho. Nezapomeň na mě. To víš, že ne, nezapomenu na tebe. A dávej na sebe pozor, ano? A zlom vás, jo? Naschledanou, doktore. Naschledanou, paní. Posaďte se. Tak. Tohle je Salinasova sestra. A tady? Toho znám z kuželek. Myslím, že je obchodník. Říkají mu Juancho.
A co mají ti dva společného s Isabelou Guerrerovou? Její bratr je podnikatel, Fernando Salinas. Z velmi dobře informovaných zdrojů, šéfe, totiž vím, že chodí s tou mladou Guerrerovou. Ten mladík je vysoký a tmavovlasý. Nevím, i když se zdá, že to je Fernando. To je Fernando, jo, je to možný, ale stále ještě nevím, jak je to s tím mužem. Vidím to jako velmi, velmi složité. A teď sejmi karty. Ano. O ne, třeba se ověří. Ale ne, jeho srdce je už zadané. Je zadané? Jo, no jo. Aha, vidím nějakou hodně mladou ženu. Nejasnou? Velmi nejasnou. Co? Ona je šílená. Ne. V jejím životě je něco záhadného, tajemství. Ale on ji miluje. Vidíte srdce? To je láska. Ale to není Fernando, to je někdo jiný. Já nevím, jestli je to Fernando, víš? Ale ten, kdo to je, se zaplete s jednou ženou. Chladnou a nepříjemnou. Ale to se nás netýká. Řekni Silvině něco příjemného. Řekni mi něco hezkého, prosím tě. Ano, něco hezkého, vy. To víš, že jo, děvenko, dobře. Tak dobře. Zapomeň na vysokého mladíka. Ale tady vidím nějakého staršího pána. Možná dokonce diplomata, advokáta. A někoho kolem cestování. Zapomeň na toho dlouhána, máš před sebou opravdu překrásný život. To máš, fakt báječný. Teď jsem na řadě já, teď se dozvím něco. Už ne, vy dvě jste opravdu neúnavné. Ale a ještě jednou. Jsem zvědavá. A doufám, že to dopadne dobře. Tak můžeš. Pojedu teď do jednoho venkovského jezdeckého klubu. Myslím, že mi to určitě zabere pár dní. A cestou bych vyřídil tu Rudyho školu. Kdy chceš jet? Jakmile skončíme s výmletem, počítám, že asi v úterý. Já chci taky do Buenos Aires, tati. Na příští cestu tě vezmu a sebou. Mě? Tebe taky, taky. Myslela jsem, že až Rudy začne studovat, mohl by bydlet u mé sestřenice Adelaidy. Jeden čas ubytovávala mladé lidi. To není špatný nápad. Rudy bude bydlet v Buenos Aires? Vy také, tedy samozřejmě, jestli půjdete studovat. Slíbil jsi mi, že to s námi budeš pořád. A teď najednou odcházíš. Manuelo. Tady nemůžu studovat, Manuelo. Ty jsi lhář. Manuelo, jak mu to říkáš? Nechy. Ono jí to přejde. Ahoj. Neměla jsi zákusek. Přece nechceš, abych byl takovej. Takovej. No takovej. Osel. Ano. Protože když nebudu studovat, budu osel. Osel? Vidíš, je to ošklivé, když někomu tak říkají. Už se neuvidíme, to už budu sama. A proč? Hele, budu tě navštěvovat o prázdninách. Ty někdy přijedeš ke mně? Já jsem holka, nemůžu cestovat sama. Proč ne? Pojedeš s maminkou nebo s tatínkem. A pak, až dostuduju, budu žít zase tady a navždycky. Přísaháš? Přísahám. Hele, tady to se píšeme. Co píšeš? R jako Rudy. A M Manuela. A kolem našich jmen nakresli srdce. Cože? No přece srdce. A
Srdce. Tak, srdce. Ano. Teď odnes rychle do kuchyně a dej to pěkně do krabice. Ano? Ano, paní. Izabelo, nechám odnes všechno, co nepatří, do inventáře. Ať je to jak chce, může se to někdy hodit. To je fakt k zbláznění. Proč nejdeš na chvilku ven? Nech mě postarám se o zbytek sama, ano? Kdo je ten člověk, co čeká venku? No, nikdo, nevím, to nevím. Izabelo, už jsi o tom přemýšlela. A o čem? O Fernandovi. Ne. Cítíš k němu něco? Necítím vůbec nic k nikomu. Můžeš mi říct, kdo je ten muž, co stojí tam venku? Co tam dělá? Izabelo! Jdu se tam podívat. Izabelo, pojď sem! Izabelo! Chci vědět, co tam dělá. Izabelo! Izabelo? Dejte to pryč! Izabelo! Dejte to pryč! Holčičko! Ať to dá pryč z mého domu! Toho, ne! Ať to dá pryč! Uklidni se! U toho jsme dnes zůstali. A neřekla, kam jde? Ne, neřekla nic. Nevadilo by vám, kdybych počkal? Ne, jak tedy chcete, i když nevím. Co se děje, Bernardo? Nic nevím, ale něco mi říká, že je docela možné. Pokračujte. Může se vrátit pozdě. Aha. Poslyšte, Bernardo. Vím moc dobře, jak vám Izabela stále důvěřuje. Čekám na odpověď, která je pro mě velice důležitá. Proč nemluvíte jasně? To jsou věci, do kterých bych se vůbec neměla plést. Řekněte mi pravdu, Izabela je doma a nechce mě vidět. Ona není doma. Tak co se děje? Izabela si bude brzy brát Fernanda Salinase. Čekám vás brzy ráno. Rudy, řekni mi, tam na Sicílii jsi znal nějakou rodinu Marelli? Nepřátelé Verzu. Znal jsi je? Před otcem se o nich nesmělo mluvit. Nenáviděl je až k smrti. Nikdy jsem nevěděl, proč. To jsou moc staré historky. Jsou ještě starší než já. Představ si to. To jsou záležitosti rodičů. Chci říct, z jiných dob. Pro nás, když ani nevíme, proč se obě rodiny hádaly, to nic neznamená. Víš, že jsem ve škole znal kluka, který se jmenoval Marelli? Jak byl starý? Jako já. Byli jsme ve stejné třídě. Byl to syn Nikoli. Nikola byl z nich nejstarší. Pak byl ještě Gino a měl malou sestru. No. Nikdy ti o nich nevyprávěl? Ne. Někteří odešli do Ameriky. Severní Ameriky? Nevím, strejdo. Nevím. Udělalo to na mě velký dojem. Nesmíj se. Opravdu si myslíš, že je Juanjo neřád? Ne, pro boha, to si nemyslím. Terezo, ale říkají to karty. Přitom věštění člověku vyhládne, proč si to beru tak k srdci, ale jsem vždycky úplně vyčerpaná. Ale o té krvi si to viděla, co to vlastně znamená? To nevím, holka, může se stát tolik věcí. Jestli se ten kluk bude pohybovat ve světě drog, tak je dost dobře možné, že by ho mohli zabít. Ale ne, že by zabil mě. Ale pro boha, ne. To neříkám, ne. Někoho zabije.
Nebo někdo jeho. Ale ty s ním nemáš nic společného, aspoň vážně tak. Ale ano. I když tě nezabije, ten chlapec ti může způsobit vážné nepříjemnosti. Mnohem vážnější, než si umíš představit. Ahoj. Ale neumíš ani představit, co mi o tom je řekla. To si určitě musíš poslechnout. Ale prosím tě, Terezo. Jistě. No řekni. Sedni se vedle mě, pojď sedni se. Dobře. No já nevím, netrvám na tom, protože vím, že tomu vůbec nevěříš. Ne. Ale měl bys si poslechnout, co říká tvoje sestra. Neříkej. Jistě, samozřejmě o té dívce, která tě tak pobláznila. A prosím, je to tak, tě, jak Terezo. Jsem ti říkala. Ona je totiž strašně vypočítavá. Neříkej mi takové nesmysly. Jasně, řekni mu to, Gabrielo. Dobře. Tyhle karty říkají, ano, že je to takové děvče dost vypočítavé a taky moc chladně uvažuje. Neuvěřitelné, protože znám mnohem horší neřesti. Tohle jsou jen neškodné řeči. Řekni mu o té minulosti. Řekni tomuhle to, prý tomu nerozumím. Je tam skryto nějaké tajemství. Dobře skryto z minulosti té dívky. Skryté tajemství z minulosti. A protože její sotva 20, máš na mysli něco strašně rozmatrského. S ním není možné se bavit, on si to nezaslouží. Myslím, že je to spíš něco ohledně její rodiny. A z její rodiny? Fernando, pozor pro boha, pozor. Gabrielo, neděs mě. Ty ses najednou rozhodla mě opravdu vyděsit kvůli... On je její matka. Její matka je opravdu strašná žena. Hrozně mstivá. Je schopná pro svou dceru. Nesmí se, je to přece vážné. Proč bych se neměl smát, Terezo? Její matka je už totiž mrtvá. Mrtvá? Mrtvá? Dobře, kdybys mi to neřekl, ty nevěřila bych tomu. Nevěřila. Nedávno jsem ti to říkal, teto. A ujišťuji tě, že Izabela je okouzlující stvoření. Uvidíte sami. No. Ano. Fernando, neříkej, ano, že je to tak vážné. Je. Před chvílí jsem jí požádal o ruku. Teto? Ano. Je tam slečna Izabela? Ne, ne, pane. Ne, neřekla, kam jde. Prosím? Už je to dost dávno, ano. Ano, pane. Určitě ne. Nedělejte si starosti, řeknu jí, že jste volal. Ano, pane. Ano, ano. Sbohem. Kdo volal? To byl pán Fernando Salinas. Proč si mě nezavolala? Protože se ptal po slečně a ta... Já jsem s ním chtěla také mluvit. To všechno určitě moc ublíží Izabele. Bože můj. Ale kam se poděla? Ano.
opravdu hezky. Haló? Ano? Ano, ano, dovolali jste se k rodině Gererových. To patří. Ano, ano, já jsem příbuzná Izabely Gererové. Ale co se děje? Cože? Ale co se stalo? Ano, ano, už tam běžím. Co se stalo? Čelo, Izabela měla nehodu. Porazilo jí auto. Jak je to možné? Běžte, všichni ven. Běžte, jděte. Žádná dražba nebude. Jděte pryč. Jděte pryč. Jděte pryč. Běžte. Běžte všichni ven. Pryč z tohoto domu. Běžte. Uklidněte se, paní. Pryč. Pryč z tohoto domu. Pryč. Čelo? Čelo? Jdu do nemocnice. Ty to zůstaneš a nikoho ano, nepustíš dovnitř. Ne. Vůbec nikoho. Ano, paní. Tady Fernando Salinas. Je Izabela doma? Ne, ne, pane Fernando. Ona měla nehodu. Cože? Já nevím, protože slečna Fernanda tam šla za ní. Ne, neřekla mi, ve které nemocnici. Prosím? Ne, ne. Asi auto. Asi ji porazilo nějaké auto. Cože? Nevím, vážně. To ne. Otekla odtud. Byla nervózní, když viděla, že na dveře vyvěšují nápis s oznámením dražby. Vyběhla někam ven. Ne, nevím kam. Marcio, spojte se s Reboredem a ať přijde do mé kanceláře. Ukažte. Ano, doktor Sanchez, tak touhle chodbou ordinace číslo 3. Není zač. Luizo, prosím vás. Ano? To je na rentgen. Hned, pane doktore, samozřejmě. Děkuji. Není zač, doktore Sanchezi. Ano? Ukažte mi to. Doktor Butire s touhle chodbou v čísle 4. Slečno, prosím ano, vás. Prosím vás, poraďte mi. Hledám Izabelu Gererovou. Řekli mi, že měla ošklivou nehodu. Říkáte Gererová? Gererová, ano. Sanchezová? Ne, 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 ne. Nikdo není tady? Jména. Není tady. Určitě tady není, paní. Ale kde by, prosím vás, mohla být? A kdo vám to volal, paní? Nějaký doktor, alespoň myslím. Řekl mi, že měla nehodu. Porazilo ji prý nějaké auto, nevím. A jste si jistá, že je to tahle nemocnice? Prosím vás, drahá slečno. Je to moje dcera. Má dcera. Co tady? Ano, musí to být v tomhle okruhu. Musí tam být nějaká nemocnice nebo privátní klinika, rozumíte? Ano, pane. Řekněte to všem svým mužům a já půjdu s vámi. Chci, abyste ji okamžitě našli, jasné, Reboredo? Ano, pane Salinas. Co čekáte? Na co čekáte? No tak pojďme, dejme se do toho. No tak jdeme. Hledejte. Tady také není, paní. Řekněte mi, ten, co vám volal, ten se vám nepředstavil? Ne. Protože někdo si může dělat legraci. Podívejte, zajděte si do prvního patra. Půjdete po tomto schodišti na konci téhle chodby. Ano, ale co je tam? Někdy tam posílají lidi, když je tu plno. Zkuste to. A když ne, tak běžte do jiné nemocnice. Ach, bože můj.
Izabela Guerrerová? To souhlasí. Dobře. Už ji nešli, pane. Je v hlavní nemocnici, na ambulaci. Jdeme. Už se to vysvětlilo, pane. Byla to chyba. Zapsali to špatně. Je to ve včerejších příjmech, vidíte? Je to špatně. Dobře, tady je 14. Ale... A dnešek je tady. Dneska je 15. Prostě dobře, se spletli. Ale kde je tady teď? Teď je tamhle v ordinaci číslo 2, pane. Proto když přišla její matka, jsem řekla, že tu není. Izabelo. Ty. Jak ti je? Dobře, ale co tu děláš? Neptej se tak. Co se ti stalo? Jak se cítíš? Dobře, teď už dobře. Jsou to pohmožděniny. Dali mi sedativum. A co ti je? Nic, to bude dobré. Tak, jak je? Dobře. Zvedneme se jenom pomalu. Tak. Doktore. Opatrně? Dobře. Jak se cítíte? Jsem jen trochu slabá. Mm-hmm. To je normální. Víte, dali jsme vám silný prášek. Ano, pojďte. Ukažte. Ukažte. Ano, bude to v pořádku. Dobrá, opatrně, ale všechno bude v pořádku. Byl to náraz. To není nic vážného. Nejlepší bude jít domů a lehnout si. Zítra už vám bude dobře, ano? Poslyšte, pane doktore, ale jak... Promiňte, ale kdo jste? Já... Můj manžel. Ah, dobře. Takže kdyby vás ta noha ještě nějakou dobu bolela, dám vám na ní mast. A něco proti zánětu. Brát každých 12 hodin i v noci, ano? Nezapomeňte. I v noci a také si na to dávejte oklady. Co je, slečno? Proboha, co se děje, že tak dlouho nejde? Já nevím, paní, no, ale buďte klidná. Buďte tam klidná. Takovou dobu. Uklidněte se, milá paní. To nic nebude. Tamhle je. Izabelo, jak je ti má, milá? Co se stalo? Ale nic. Nic to nebylo. Reboredo? Ano, pane. Ty odvezeš paní domů. Jistě. Bernardo, ten pán vás teď odveze domů. Děkuji. Já přejdu s Izabelou. Děkuji. Jak se ti jde? Docela dobře. Já vím. Je pozdě, vím to, vím to. Nepřipomínejte mi to. Prosím, kdyby mě někdo... Fázej, musím se s tebou promluvit. Neříkej. Počkej ještě chvilku. Lorenzo... Prosím vás, můžete nás nechat chvilku o samotě? Dáme si snídaní, pojďme si snídaní. Pojď, musíme ale dneska snídat společně. Měl jsem přece už být v kanceláři. Ale prosím tě, jen minutku, nic víc. Tak jenom co se včera stalo? Včera se něco mělo stát. Ale Fernando, nejsem dnešní. Dozvěděla jsem se, že si použil bezpečnostní oddíl, aby hledal jednu ztracenou dívku. Rád bych věděl, jak ses to dozvěděla, Terezo. Mám totiž taky takovou svou tajnou službu. To jsi nevěděla? Chtěl bych vědět. Kdo to je? To není důležité. Vážně? Řekni mi, co se stalo. Jde o Izabelu Guerrerovou? Ano, měla nehodu. Byla v sanatoriu. Odvezl jsem ji pak domů a tím to končí. Musí tě asi hodně zajímat, když se pro ní všechno tohle podnikl. Ano, Terezo. Tolik, že se ožením. Děkuji, Lorenzo. Mockrát děkuji. Co jsi říkal? Děkuji, Lorenzo. Předtím. Že se žení. Pane bože, to je mi novinka. Že se ze mě děláš legraci. Nedělám. Já se žením. Vždycky, když se tváříš takhle, mluvíš vážně. Ženíš se? Žením se. S Izabelou Guerrerovou? Samozřejmě. Nevím.
jsem z té novinky celá nervózní, nevím, co tě na to mám říct. Ne, jestli nevíš, co říct, tak neříkej radši nic. Já ano, já ti musím něco říct. Teda, chci ti něco říct. Chci ti říct, že já jsem moc, moc šťastný. Jestli ty jsi šťastný, tak já jsem taky, mám tě moc ráda. Miluju tě, moc tě miluju, moc, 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 moc. Jsem z toho celá smutná, jak tě mám ráda.